No, tak nějak mě k tomu uvrtal taťka, takže od té doby, od brza jsem začal dělat elektrikáře. Už na základní škole přemýšlel jsem samozřejmě, kam půjdu, jestli sem, ale nakonec jsem se uvrtal do toho elektrikáře. No to jsem teď na kous, takže od dětství prostě jsem v tom vyrůstal, jo, takže jsem se k tomu dostal takhle. Moje cesta byla, že jsem chtěl být vždycky řidičem, ale vyučil jsem se zedníkem a ve 20. po vojně jsem začal ve statku, protože tam dělal otec, to mě bavilo. A po rozpadnutí statku jsem chtěl jezdit dál, tak jsem se dostal sem na řidiče nákladního auta. Můj první manžel byl zahradník, florista. A já jako výtvarnice jsem k tomu vcelku velmi, velmi dobře inklinovala a zapadla jsem do té praxe. 11 let jsem měla velké zahradnictví a posléze jsem se začala věnovat prodeji květin, floristice, prošla jsem několika kurzy holandské květinové kanceláře a posléze jsem si vytvořila vlastní prostor, vlastní krám. Cesta ta byla složitá. Já jsem vlastně, můj táta bydleli jsme na sídlišti, on tam měl takovej ten šatník a z toho si udělal takovou dílnu pro sebe, ale dílnu na elektro, takže on upravoval televize, rádia, takové věci. Vždycky jsem myslel, že to budu dělat taky. Takže mě přihlásili jako na průmku, na elektro a mě to vůbec nebavilo, vůbec, ani trošku. Takže po škole jsem potom šel dělat chvíli truhláře, tak jsem byl na civilce a jezdili jsme s kámošema tak jako po té naší republice a viděli jsme jednou na točníku kováře, jak tam, víte co, jak mají tu šlapací výheň. Hrozně se nám to zalíbilo s jedním klukem a scháněli jsme kováře tady v okolí, ke kterému bychom mohli chodit jako se něco učit. A naštěstí jsme jednoho pána našli, který zrovna potřeboval pomoc. No a tím to vlastně začalo, že jsme k němu jezdili, drželi jsme mu nějaký železa a tak a pak jsem šel ještě do druhé střední školy, už vlastně to byla škola v Turnově specializovaná na zpracování kovů a drahých kamenů a to je asi tak jako ten začátek. No tak já měl mámu kuchařku profesionální, strejda byl profesionální kuchař, takže už to bylo taky jednodušší, jo. To jsem viděl, jak se vaří, že všichni jako spokojení, tak jsem říkal, to bude asi to nejlepší, co můžu dělat. Tak já už od dětství jsem mikrobiologii jako obor měl rád. Zajímal jsem se o to. Obecně mám rád zvířata, tohle jsou hodně malinká zvířata, ale přece jenom zvířata. Ale že půjdu studovat medicínu, jsem se v podstatě rozhodl až na gymnáziu, protože mikrobiologie se dá studovat třeba i na přírodních vědách, ale mě zajímala souvislost lidských onemocnění způsobených mikroorganismy. Tak vždycky jsem pracovala s lidma a pro lidi. Dostala jsem se k tomu povolání vzhledem k tomu, že manžel měl svozovou společnost. Udělala jsem v minulosti místo starostku, takže jsem měla kolegy starosty a díky tomu jsem vlastně přešla do téhle společnosti pracovat pro obce. Myslím, že v těch 15 letech, když se člověk rozhoduje, tak to asi neví nikdo. Takže já jsem vlastně šel, že jsem se poměrně dobře učil na základce, tak jsem šel na gymnázium. Tam jsem po maturitě, ale jsem zjistil, že to není ta cesta pro mě, tak jsem šel chvilku, jsem dělal ve stavebninách, prodával jsem stavební materiál a pak jsem vlastně po asi roce a půl jsem přešel do firmy k svým bráchovi, ale tam se vlastně v podstatě tenkrát ještě nedělala vůbec, ta strojařina začínala s klempířenou zámečničinou, takže já jsem vlastně jako začínal jako klempíř a zámečník. A postupem času jsem se vlastně jakoby začal zajímat o tu strojařinu, už mě to zajímalo, bavilo mě to, takže jsem se to vlastně víceméně z knížek a různě od známých a od jakoby starších lidí, co jako to dělali, jak jsem se to naučil víceméně jako sám. Takže to jsem tomu a dneska se tomu vlastně věnuju naplno, dneska už se vůbec zámečničtě klempířeně nevěnuju a věnuju se jenom tomu, protože ten objem té práce se tak zvednul, že spíš to nestíhám jako takhle. Tohle svoje povolání má cestová dlouhá, protože já jsem o to poprvé zavadila vlastně po maturitě nebo před maturitou, když mě oslovila spolužačka z vedlejší třídy, že jde dělat optiku do Brna, jestli nechci s ní, ale protože to bylo asi za 14 dní a
Já jsem sice maturovala z biologie, ale fyziku ne, takže jsem říkala, že za 14 dní fyziku bych teda nedala, takže jsem to vzdala. A já vůbec jsem chtěla původně dělat učitelku v mateřské školce, ale protože rodiče byli vyloučení ze strany, takže mi bylo řečeno, že se na to už po druhém pokusu vůbec po maturitě, já se na to nehlásím, že to je ztracený. Takže jsem šla do administrativy, udělala jsem si ekonomickou nástavu, protože gymnázium bylo málo a vlastně před 16 lety jsem začala studovat oční optiku při zaměstnání. Vzniklo to tak, že jsem byla zaměstnaná ve spořitelně, kde byla jsem v účtárně v provozní a ty funkce se měly rušit, takže jsem říkala, co budu a šli jsme ulicí v Československé armádě kolem oční optiky a já jsem říkala manželovi, vidíš to, kdybych po maturitě šla dělat tu optiku, tak bych to měla dneska už zajištění, jistý, v pohodě. A on mi řekl, proč bys si s tím nemohla udělat ještě teď. Takže jsem se do toho opustila a nelituji toho. Linka mojí kamarádky tady pracovala přímo tady v této nemocnici. A dá se říct, že mě tak nějak k tomu navedla, takže já jsem od 5. třídy byla rozhodnutá, že budu dělat právě tohle. A jsem ráda, ale nelituji. A já jsem vlastně po gymnáziu se rozhodovala, co budu dělat a chtěla jsem pracovat teda ve zdravotnictví, ale ne přímo na lůžkovém oddělení jako zdravotní sestra, takže jsem se dala na dráhu zdravotního laboranta, takže jsem se po gymnáziu ještě vystudovala vyšší odbornou, teda vlastně školu. Byl to především vztah ke zvířatům, pocházím z vesnice, takže rozhodnutí nebylo složité. Jsem šel na nábor pro kamenické učitele z Hlučku. Já jsem ze zdravotních důvodů to přerušil. Pak jsem šel do Boru na učiliště k Vistelexu. Pak jsem absolvoval střední průmyslovou školu stářskou v Novým Boru. Po hlutním varování skla. To ani nevím, jestli existuje v městě. Ještě to existuje. No a pak jsem dělal různě krystalexu a nekrystalexu. Pak po té revoluci se naskytla ta příležitost a postavili jsme to na vlastní nohy. Když se nedostal na školu, tak jsem... Dělali? Tak jsem musel jít na skláře. To nebyla jako volba, úplně jako, že bych vyžil s tím bez sebe, že budu sklář. Ale nakonec to dopadlo dobře, nakonec sklář. Baví tě to? Baví mě to. Děda ten byl vlastně nějaký vyučený zámečník, takže nějak jsme se do toho vrtali spolu a aby udělal dědovi radost, tak nějak jsem šel. Na tenhle obor, protože ředník ten mě nějak moc nebral, ale těkáři říkali, že mě zabije, protože nebyl se netýkal nic. Takže takový zámečník asi takhle nějak jsem řekl. U nás je povolání dědí, takže já mám v podstatě tatínka stavaře, ten jako začal jako řemeslník a skončil přes různé funkce. Samozřejmě si musel dodělat nějaké vzdělání, skončil až jako ředitel odborného učiliště při výchově stavebních profesí v Krásném Březně v Ústí nad Labem. Takže odtamtud odešel do důchodu a můj syn je taky stavař, to je v podstatě stavby vedoucí u jedné teda velké stavební firmy, takže u nás je to jasný, u nás jako jiná volba ani nebyla. Tak já jsem si tady ten obor zvolil vlastně až v okamžiku, když jsem se hlásil na vysokou školu a měl jsem takový jako představy přibližný, co bych mohl dělat a architektura byla jednou z nich. A víceméně jsem se rozhodl impulzivně v tom okamžiku, když jsem se hlásil na tu školu. Školu jsem absolvoval, povolání provozuju. Myslím si, že jsem si vybral dobře, ale neměl jsem úplně od začátku, od dětství představu, že budu architekt. Moje cesta k tomuhle povolání byla naprosto jasná. Já jsem se narodil s tím, že budu spravovat auta. Tak vzhledem k tomu, že ráda čtu, mám ráda historii od jak živa,
tak jsem prostě to tak vyplynulo, že jsem narazila na dobré pedagogy, týká dějepisu, kteří mě přivedli i k architektuře moderní, paradoxně 20. století. No a od architektury 20. století jsem se dostala na studium kulturně historické regionalistiky v Ústí, kde z toho vlastně vyplynulo, že je to studium památkařiny. A je to takový zajímavý obor, kdy poznáte vlastně práci s archivními prameny, práci v terénu, zaměřování, poznávání objektů a zároveň vlastně se naučíte komunikovat se statiky, projektanty a celkově vlastně to vyzní, že pokud vás to baví, tak pracujete jako památkář. Moje cesta k povolání, já jsem se vždycky chtěl živit sportem. Já nejsem ten typ, jako, že bych dřel, i když teď jsem workaholic, jako práce mě pohltila, ale strašně mě šly sporty, dělal jsem spoustu možných věcí, ale život se otočil, nebyli známí, kteří by nás prosadili, tak jsem skončil u tohohle z toho. A jednoho dne mě naši ve Vysoký Mejtě vyložili s kufrem na ulici a řekli mi, no tak tady to teďkon bude tvoje, protože jsem se na základní škole moc dobře neučil, měl jsem trojky, takže nic jiného na mě nezbylo a nemohl jsem jí dál. A tím mě to pohltilo, začala mě ta práce bavit, tvořit s plechem, svářet, brousit, vyrábět nové věci. Staré auta opravujeme úplně ze 50. 30. let a stavíme vlastně úplně nové karosérie, takže to je úžasná věc tohleto. Tak moje cesta byla poměrně jasná, já už jako malý kluk jsem věděl, že do zemědělství chci jít, takže tam chci pracovat. Takže jsem si standardně prošel základní školou, potom jsem se vydal na víceleté gymnázium v České Kamenici. Úspěšně jsem dokončil maturitou a další mě cesta vedla na Vysokou školu zemědělskou v Praze Suchdole. Tam jsem nakonec osobních důvodů musel školu opustit a dodělával jsem si dodatečně při práci střední školu v Děčíně v Brně. A to už jsem, tuhle školu už jsem si dělal při práci tady v Brništi. Tady jsem nastoupil v roce 2004, vlastně dostal jsem příležitost pracovat nejdřív na správě pozemků, kdy jsem vlastně měl pod sebou veškerý pronájmy v zemědělské půdy a postupně jsem se zapracovával do pozice agronoma. A od roku 2011 pracuji jako plnohodnotný agronom a mám na starosti hlavně ochranu rostlin.